Vítejte dvůl. Závodníci na místa, přikažte se. Kára je tam. Pozor! No a my máme odstartováno, tým je na dráze, tým útočí, tým nabírá, dává vodu do stroje, tam jsme měli maliké zavání na svoje, ale stroj nám bohužel odpověděl službu a to budou opravdu velké ztráty. O, škoda, že to nedokončil tento tým, ale bohužel.